Dobrá příprava je základ. Své o tom už ví i elitní tým, který se už poctivě připravuje na pivní spirálu, která proběhne příští pondělí. Takže chlapi, kdy začala vaše příprava? No vlastně hned první den po konci minulý soutěže. Kdy se váš trénink zintenzivňuje? Tak náš trénink se, jako to je individuální, jo, ale třeba tady u kolegy to bylo jako ten těch 14 dní předtím, u mě to už je jak 3 neděle, na to potřebuji trošku víc času. A zase to je postupnější, jo, tady kolega dává 4, pak 8, pak 16, já dávám nejdřív 2, pak 6, pak 12 a pak 18, jako jo, před tou soutěží, aby si prostě zvyknul. Kolik stupňů? Bývá to tak 12, potom později přejdeme třeba na 16, 14, záleží, jo, a to zase ubíráme ty kousky, jo, takže je to náročný, ale makáme na tom. A změnil jsi nějak životosprávu kvůli této soutěži? Tak to musí být, protože když by takhle pil pořád, tak se okamžitě opiju. Jo, takže hodně masa, hlavně mastný, jo. Není to úplně zdravý, ale co by člověk neudělal pro soutěž? Trénink! Papi, musíme potrénovat. Ale letos to dáme. Tak trénink! Pokud si myslíš, že máš lepší formu než tito borci, tak neváhej, přihlásit se může každý. Pro televizi Neon, Lucie Jurčová. I'm pretty good at drinking beer.